Today we visit our warehouses in Tuchomierzyce and Lille in Czech Republic. The platform in Tuchomierzyce is located 8.5 kilometers away from Václav Havel Airport in Prague, so the goods transported by air reach us in no time. We also have a rail siding with the loading ramp here. The obvious advantages of rail transportations are high load capacity and large volume transportation. Naše provozovna v Tuchoměřicích je certifikována podle TAPA, takže můžeme nakládat s vysoce cenným zbožím a zároveň zaručit bezpečnost po celou dobu nakládky, skladování a přepravy. Pro naše zákazníky je bezpečnost zboží prioritou. Pojďme se nyní podívat, co znamená certifikace TAPA SFSR třídy A v praxi. Vyhrazený, oplocený a řádně zabezpečený skladovací prostor, nepřetržitý dohled, detektory pohybu, omezený přístup do zabezpečeného prostoru, denní inventarizace, lasery a senzory k zabezpečení doků a střechy, plomby na přepravních vozidlech, zvýšená protipožární ochrana. Veškeré dodávky zboží vysoké hodnoty nebo zboží, které je náchylné ke krádeži, jsou opatřeny jedinečným sledovacím kódem, který je zaregistrován v systému Coding and Tracking Evropské unie. Tento kód je naskenován vždy při příjmu zboží do skladu. Veškerá skladová manipulace se zbožím vysoké hodnoty musí být prováděna specializovaným personálem v zabezpečeném prostoru s omezeným přístupem a pod dohledem kamer. Během přepravy k nám přijíždí i odjíždí vozidla zapečetěná plombami. Přepravní vozidlo má monitorovací zařízení, které umožňuje jeho sledování, a všechny manipulační jednotky musí být zkontrolovány a schváleny systémem Europe Coding and Tracking. Supporting our logistics customers in Czech Republic is also a multi-client platform in Jena, located on the other side of Prague. There are 20,000 square meters of available space to our customers, with a total storage capacity of 32,000 pallet places, and the employees who are specialized in retail and automotive industry, among others. V automobilové logistice je čas velmi důležitý. Tady není prostor pro zpoždění nebo chybu. Zboží přichází do továren za nepřetržitého provozu přímo na montážní linky. Jakékoliv problémy s dodávkou by znamenaly zastavení nebo narušení výrobního procesu, takže spolupráce musí být just in time. To je možné díky propojení našich operačních systémů se systémy zákazníka, což zajišťuje okamžitou komunikaci. Čas je důležitý i při nočních přepravách, které realizujeme zde ve skladu v Jirnech. Dodávky se uskutečňují tak, aby zboží bylo k dispozici do prodejních řetězců v moment otevření prodejen. Czech Republic is an important location in European transportation. If you're wondering how to take advantage of this logistic potential, you're welcomed. You develop your business and we will provide the solutions.